Tahle ta kniha Bible, Boží slovo, je pro mnoho lidí ve světě velmi nepochopitelná. Často to můžete vidět při diskuzích někde, často to můžete vidět na evangelizacích, často to můžete vidět na diskuzích na internetu, že mnoho lidí nerozumí Bibli, říká, prosím tě, Bůh starého zákona, teď to je takovej bezohlednej surovec, jo, který tam doporučuje rozbíjet děti o zeď a zase tam říká něco, že je láska, tomu se nedá pochopit, to jsou úplně nějaký nesmysly. Ano, souhlasím s tím, že k Bibli existuje klíč. Klíč, kterým porozumíš Bibli, je to, že se znovu narodíš z ducha a z vody. Takhle to Boží slovo hovoří. Teď, co to konkrétně znamená? Jsou mezi námi i bratři, kteří jsou nebo nejsou dlouho věřící, tak to je hodně právě i pro tyhle ty lidi, kteří teprve před určitým časem přišli k Bohu a můžou mít právě otázky. Hovoří se často o znovuzrození, o novém narození. Co to vlastně je? Víme, že podobnou otázku měl Nikodémus, že ji měl jeden z předních farizeů v Jeruzalémě v době Ježíše Krista a přesně za ním přichází a říká, prosím tě, o čem to mluvíš? Jak já mám vejít zpátky do dělohy svojí matky, to je celý nesmysl, co říkáš. Ježíš mu říká, ano, nemůžeš to pochopit, pokud právě se narodíš znovu. Čili já bych chtěl dneska mluvit o tom, co to vlastně je nové narození, nové stvoření, znovuzrození. Tohle to všecko jsou vlastně stejný termíny, které označují jednu základní zkušenost v životě křesťana. Znovuzrození, nové narození, nové stvoření, to je to, o čem mluvíme. A když vlastně se koukneme na to, co to nové stvoření je, nebo co to znamená, nebo jak se na to dívá Ježíš, tak myslím, že nejjednodušší je začít právě Evangelium Jana 3. kapitola 3. verš. Ježíš mu odpověděl Nikodémovi, amen, amen, pravím tobě, nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit Boží království. Bratře a sestro, chceš spatřit Boží království? Chceš žít v Božím království? Je tu někdo, kdo chce? Haleluja, všichni chtějí. Tak se musí znovu narodit, říká Boží slovo. Musíš se znovu narodit. Bez toho to prostě nejde. Takže vidíme, že jestliže se dá hovořit o jakýchsi podmínkách spásy, podmínkách, které tě vlastně kvalifikují k tomu, aby si byl Bohem přijat do věčného království, tak to je právě to, že se musíš znovu narodit. Pojďme se podívat na další verš. Je to verš zase z Evangeliu Jana 3.5. Tam je napsáno. Ježíš odpověděl, amen, amen, pravím tobě, nenarodí-li se kdo z vody a z ducha, nemůže vstoupit do Božího království. Tak vidíme, že nemůže být spasený a nemůže vstoupit do Božího království. A tady vidíme ještě, že se tu jedná, že tu je hovořeno o vodě a je tu hovořeno o duchu. To, co je pod pojmem duch, asi spíš je nám jasný, protože je to jednoznačný. Jde tam o ducha Božího, který působí na tebe. Je tam o ducha Božího, který působí právě to, že když jsi se k němu obrátil a když jsi řekl, Bože, já tě chci poznat, Bože, já ti chci dát svůj život, tak v tobě se něco roužlo, v tobě se něco změnilo. To je něco, co prostě včera tě Bůh nezajímal, ale dneska už máš strach se rouhat. Jo? Víte, někdo prožije znovuzrození úplně dynamicky, jako příval lásky. Jo? Úplně ho to změní. Úplným způsobem prostě to promění ho tak úžasně a je to nádherný. Vidíme to třeba na apoštolovi Pavlovi, na Saulovi, který se setkal s Ježíšem a okamžitě mu všecko zaklaplo. Já, když jsem dal svůj život Bohu, mě nemělo co zaklapnout. Já jsem v životě o Bohu nepřemýšlel. Mě Bůh nezajímal. Mě zajímalo judo. Mě zajímalo zápas, mě zajímalo, kolik zvednu, činky, mě zajímaly tyhle ty věci, jestli pojedu na mistrovství světa nebo na olympijské hry, ale o Bohu mě to nikdy nezajímalo. Proto ve mně nemělo co zaklapnout. Ale jedno vím, že když jsem se takhle rozhodl, že druhý den už ve mně bylo něco jako bázeň se rouhat. Bázeň říct, Bože, ty nejsi. Bázeň říct, Bože, je to blbost. Ne, věděl jsem, že já jsem dal život Bohu. Tak buď opatrnej, teď vlastně co bude dál. Vůbec jsem nevěděl, co bude dál. Vůbec jsem nevěděl, Bibli jsem nečet, nikdy jsem ji neotevřel. Nic jsem o tom nevěděl, ale věděl jsem, že něco se stalo, že najednou ke všem strachům a problémům, který jsem měl, přišel ještě strach z Boha.
Jo? Čili jsem si říkal, no nazdar, uvidíme, co z toho všeho bude. Čili vidíme, že skutečně člověk z ducha, ten duch přijde a narodí se, něco se v tobě narodí. A pak je tam ještě z vody. A to je právě to, je to voda, která je tady myšlená, je právě Boží slovo. Na jednom místě víme, že jste omyti skrze Boží slovo, jako vodou. Jo? Čili voda je obraz Božího slova. Ty slyšíš Boží slovo, a duch Boží může konat v tém životě. A tak to prostě je. A samozřejmě pak záleží na tobě, jestli ty spolupracuješ, nebo nespolupracuješ. To prostě je to zvláštní. Bůh je všemohoucí, Bůh může všechno, může udělat takhle a budou věřit všichni, on to nikdy neudělá. On stojí u dveří srdce a klepe. A čeká, jestli ty otevřeš. A když otevřeš, přinese tě spásu, přinese ti dar synovství, staneš se Božím dítětem. Když neotevřeš, budeš zatracen. Je to drsný. A my takhle musíme i evangelium kázat, že to má dvě stránky. Má to Boží milost, nezaslouženou, která přichází z Boží lásky a ty můžeš otevřít dveře a Bůh říká, co říká? Přijdeme s Otcem a budeme s tebou večeřet. Budeme s tebou u stolu. Budeme s tebou mít vztah. Úplně prostě je před tebou možnost, který se ti nezdalo. Bůh celého vesmíru bude s tebou večeřet. Víš, proto Židé nenáviděli Ježíše. Pro tyhle ty slova. Protože to bylo něco nemyslitelného. Oni mohli jednou za rok skrze nejvyššího kněze přijít do svatyně svatých a tam se přiblížit k Bohu. A tady někdo, 30letý chlap, říká, když otevřeš své srdce pro mne, přijmeš mě do svého srdce, já přijdu a budu s tebou večeřet. Budu s tebou. A už tam vždycky budu s tebou. Zachráním tě, dám ti věčný život. Čili když se narodíš z vody a z ducha, narodíš se právě z těchto slov, že jim uvěříš, že jim v tomhle světě uvěříš. Podobně jako Abraham. O něm je psáno, že uvěřil v naději, tam, kde naděje už nebyla. Že uvěřil v naději proti beznaději. Naději proti naději, v tom smyslu je to tam, že uvěřil v naději, tam, kde žádná naděje nebyla. Přátelé, ty a já jsme podobní. My jsme uvěřili v takovou z lidského hlediska hloupost, že může někdo vstát z mrtvých. My jsme uvěřili v takovou hloupost, že může být věčný život. My jsme uvěřili v takovou hloupost, že někde je nebe. My jsme uvěřili v takovou hloupost, že jsou andělé. A čím víc o tom mluvím, tím víc jsem rád, že jsem v to uvěřil, protože je to pravda. A protože to totálně změnilo nejen můj život tady, ale i život na časnosti. Změnilo. To je znovu zrození. Rozumíš, to je něco, co na základě v podstatě obyčejných věcí, jako je slovo, jako je svědectví, se dá dohromady s Božím jednáním a v tým srdci se něco stane. Ty ses mě ptal, Vláďo, co mám udělat, jak mě kvalifikuje, jakou kvalifikaci mám pro to, abych se mohl nechat pokřtít. Právě tohleto, že jsi tohle prožil a že jsi se rozhodl Boha následovat. Jo? To je věc, kterou ty potřebuješ pro křest. A pak je dobrý to, co jsme říkali, třeba pokání udělat. Mluvit o tom, že člověk se zříká starých věcí a obrací se k Bohu. A víc už Bůh na nás nechce, rozumíš? To není o tom, že musíš pokolenou do Říma. Ani to není o tom, že mi musíš dát 1000 korun, abych tě pokřtil. Ne, je to jenom o těchto věcech, které jsou mezi tebou a Bohem. Jestli jsi se rozhodl Boha následovat, nech se pokřtít. Jestli s tím váháš, jestli si říkáš, ty bláho, já, Pane Bože, je to zajímavý, ale vlastně v podstatě ani nevím, jestli tě chci, tak ještě možná počkej. Ale pokud jsi se rozhodl, tak už na nic dalšího nečekej, protože naopak Satan se bude snažit vždycky tě zvyklat z těchto věcí. Ale pokračujeme dál našemu tématu a to je znovu zrození. Nové narození tě činí občanem nebe. Ukazuje na jednu z podmínek je pokání. 2. Korinským 1.20, poprosím. Neboť všechna boží zaslíbení, kolik jich je, jen v něm jsou ano a amen, protože skrze něho také řečeno je amen ke slávě Bohu skrze nás. To je ještě něco jiného, co chci říct. To je to, že znovu zrození z tebe činí občana nebes a boží zaslíbení, který Bůh dal, jsou tvými zaslíbeními. Rozumíš? Já poslední dobou velmi na evangelizacích si uvědomuju, jak je důležitý od formy vy, my, oni přejít do formy já, ty, on. Já, ty spíš. Jo? Tak to opravdu je, protože já mluvím evangelium, mluvím k lidem a říkám, Bůh miloval svět, jo? Bůh miloval člověka a já vidím, jak to po těch lidí sklouzává. Ale něco jiného je, když řekneš Bůh miluje vás, Pane, s tím červeným kolem. O vás jde. Vás Bůh miluje. Za vás zemřel. Vám přináší naději
A to se velmi lidí dotýká. A musí se k tomu nějakým způsobem postavit. Když řekneš, Pani, s tím dítětem, vás se to dotýká. Všechny věci, které milujete, jednou skončí. Ale kdo je s Bohem, je na věky. A ona nabízí věčný život vám i vašemu dítěti. Nemávejte nad tím rukou. Protože tak to opravdu je. Když k lidem mluvíš jako my, tak oni to berou jako na stranické schůzi, jo, pak to nějak odhlasujeme. Ale ne, Bůh jedná s každým z nás osobně. A proto se může stát, že ty budeš spasený a někdo jiný spasený nebude, protože neotevře své srdce pro Boha. Nedopřeje Bohu tu milost, aby se mohl znovu narodit, aby Bůh mohl konat. Díky Bohu, že jsme to všichni udělali, že jsme se všichni rozhodli za Bohem jít. Pojďme dál ještě. Modlení, dobré skutky, členství v církvi, morální život, to vše jsou dobré věci. Dělej to, ať je to doporučuji, Láďo. Ale není to znovuzrození. Není to to, na základě čeho Bůh říká, pojď ke mně, pojď vstup do mého království. Člověk, co tedy znamená znovuzrození? Člověk je duch, mající duši a žijící v těle. Po pádu do hříchu Adam zůstal Adamem, tělo zůstalo tělem. Co tím chci říct? Když Adam neuposlechl Boží příkaz, nejeste z tohoto stromu, a jedl, tak on se nezměnil. On zůstal takový, jaký je. Jeho mysl zůstala stejná. Byl stejně chytrej. Myslím, že byl neuvěřitelně inteligentní. Vem si, že všechny zvířata, všechno živý nazval prostě jménem, který dodneska tomu říkáme. Tygr, lev, tiger, lion, krysa, potkan, všecko možný. Prostě tak to nazval. Jo? On byl neuvěřitelně chytrej. To zůstalo. Jeho tělo taky zůstalo. V první chvíli se zdálo, že se nic nestalo. Že jeho tělo je furt stejný. Furt v jeho žilách proudila krev. Furt měl svaly, musel být silnej. Jo? Byl to boží stvoření, byl to dokonalý chlap, tak jako Eva byla dokonalá žena. Byli nádherní. A v první moment se zdálo, že se nestalo nic. Ale zdroj života v jejich nitru uhasl. Uhasl. A začal proces destrukce, který u těchto prvních stvoření trval 900 let. 900 let se dožívali. Běžně 800 let. U tebe a u mě už je to nějakých ubohých 70, 80, 90, 100 let. Ano, a taky někdy mnohem míň. Protože ten plamen života umřel. Ten plamen života tvojí rebelii zhasnul. A proto tu dneska jsme. A proto Bůh udělal to největší dobro, který mohl dát. Znovu zrození. To, že můžeš na základě slyšení Božího slova se rozhodnout, že dobrovolně dneska umřu, abych vstal s Ježíšem Kristem, navázal na tu linii, kterou Bůh chtěl, věčného života, věčného Božího dítěte a po ní kráčel do věčnosti s Bohem. To je znovuzrození, bratře a sestro. To je něco, k čemu nás Bůh povolal. Tebe a mě, je to úžasný. Kdyby to lidi věděli ve světě, kdyby jim to došlo, tak tu budou davy a rozbijou nám dveře, aby se sem dostali, aby měli účast na tomhle věčném životě, aby měli účast na znovuzrození. Na nás je, aby jsme to tak prezentovali, aby tahle touha, ten hlad v nich byl, aby jsme tenhle hlad v nich probudili. To je znovuzrození. Je to znovuzrození, znové narození, druhé narození našeho ducha. Teď několik ještě věcí, které jsou úplně konkrétní, jak k tomu dochází. První bod je Skutky 16:31. Skutky 16:31. Oni řekli, uvěř Pána Ježíše a budeš zachráněn ty, tvůj dům. Haleluja. Haleluja. Řekni haleluja. Uvěřil jsi? Budeš zachráněn ty a máš zaslíbení pro svůj dům. To je to první. Láďo, uvěřil jsi? Jo, vyznaj, já věřím v Ježíše Krista. Amen. To je první krok, pak nás to ještě další. A já se tě budu ptát, aby si je udělal. Já tě budu vyzývat k tomu, aby si je udělal. Je tu někdo, kdo neuvěřil v Ježíše Krista? Dneska má možnost uvěřit v Ježíše Krista. Protože to slovo se dotýká tvýho srdce a tak to je. To první je, uvěř v Ježíše Krista. To druhý, Lukáš 13:5. Madleno, je tam Robert vedle? Vy to měl slyšet, tohleto.
To první je teda uvěř v Ježíše Krista. Víte, to udělali skoro všichni lidi, s kterými jsme se setkali, i někde na ulici. Pak ale začíná problém a to je druhý bod. Nepravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni právě tak zahynete, říká Ježíš při určité příležitosti. Ten druhý bod je pokání. Ten druhý bod je to, že se rozhodneš skončit s dosavadním způsobem života. Apoštol Pavel říká, všecko, co bylo, považuji za lejna. Považuji to za nečistotu. Považuji to za něco, co je hodný žumpy. Ne mě. A tak se toho zříkám. Proto, abych získal tebe, abych získal nové věci. Láďo, seš ochotnej takhle jít? Pak se můžeš nechat pokřít. Protože pokání je dobrý to vyznat. Najít si někoho, který máš důvěru, muže. Jo? A i mu vyznat prostě hříchy, který by si cítil, že nějakým způsobem můžou tě trápit. Jo? Víš, není to, že si bráchovi dal stoličku, když jste byli malí, jo? Že jste si někde hráli a že si, já nevím, ho píchnul do zadku špendlíkem nebo něco. To jsou to hříchy, který člověk cítí, že ho třeba pronásledujou. Ale některé hříchy jsou zvláštní, prostě některé jsou takový, že jsou zdánlivě malí a přitom jsou velmi závažní před Bohem. A Bůh tě na nich bude učit, abys byl lepším člověkem. Mám vám říct o mém hříchu? Kdo chce? Vy jste potvory. 3 chtějí. Tak máte smůlu, neřeknu. Takže jdeme dál. Jenom 3, ale děkuju vám všem ostatním. Dobrý, jsme u 3. bodu. Ten 3. bod je Matouš 18:3. A řekl, amen pravím vám, neobrátíte-li se a nebudete-li jako děti, nevejdete do Božího království. Co jsme udělali už? Rozhodli jsme se Krista následovat. Rozhodli jsme se skončit se starým životem, pokání z toho udělat a teď chce Bůh, aby jsme se obrátili zády k tomu celému světu, v kterým jsme žili. A aby jsme jako děti s důvěrou, dítě s důvěrou očekává, že jeho rodiče se o něj postarají. Aby ty s důvěrou vyhlíželi k Bohu a čekali, že on se o nás postará, vyhlíželi, že on se o nás postará, byli připraveni nechat ho se o nás postarat. To je strašně důležitý. To jsou 3 kroky. Mnoho lidí udělá ten první. Fakt, protože mnoho lidí ví, že je potvora. Jo? Tak řekne, fajn Ježíši, já přijímám tvoji krev, že mě očišťuje. Jo, to je skvělý, ale pak se musíš říct těch hříchů. Nemůžeš říct, Ježíši, já přijímám tvoji krev a dělat ty hříchy znova. Musíš činit pokání. To je druhý krok. A ten 3. krok, svět je za mnou, svět zůstal za mnou a já se obracím k Bohu čelem. Mám úplně jiný zájmy. Když jsem uvěřil, tak jsem byl už asi 7 let kapitán národního týmu v judu. Měl jsem před sebou kariéru, měl jsem za sebou nějakou kariéru a když jsem uvěřil, tak mi docházelo, že už ta moje modla, ten můj, já nevím co, bál, ten, kterýmu jsem se klaněl, že najednou už prostě ztrácí glánc, ztrácí lesk. Víš, co bylo zvláštní? Že to trenér poznal. Ludva Wolf. Asi po roce, co jsem věřil, říká, Láďo, ty jsi byl tygr, ale už nejseš. A já jsem věděl přesně, o čem mluví. Ano. Já už jsem netoužil potom každýho porazit. Já už jsem věděl, že to je pryč prostě. Že to je minulost. Já jsem toužil, ani jsem nevěděl po čem. Věděl jsem velmi dobře po čem, protože Bůh mi dal určitý zjevení. Já jsem věděl, tohle chci, já chci žít v Božím království. Já se chci setkat s těma, který nás předešli. Já se chci setkat s těma, který přijdou po nás. Já vím, že život je jinde. To, co tady žijeme, je úžasný, je to nádherný. A přitom je to jenom odvar toho nebeského. Takže jestliže chceš naplnit to, co Bůh říká, musí se k tomu světu obrátit zády. To znamená i k těm příležitostem. I k tomu, že jsem mohl tamhle něco získat. I k tomu, že jsem mohl tamhle někým bejt. Já jsem studoval tehda nějakou Izina se směje. Ano, já se taky směju. Chodil jsem teda na nějakou školu trenérskou, tu 1. třídu a bylo předpoklad, že půjdu dělat do nároďáku za tím letím. A já jsem viděl, že to není možný.
A nebylo to možné. Časem za mnou přišel jiný trenér, ten už nebyl tak mi nakloněný vždycky, ten mi řekl, musíš si to rozmyslet. Ty jsi instruktor sportu vrcholového střediska při ministerstvu školství. Tak si musíš rozhodnout, jestli budeš chodit tamhle někde, kde chodíš na ty své bohoslužby, kde o tom každý ví, anebo jestli se začneš chovat tak, jak se od tebe očekává. Tak jsem se zamyslel doma s Jiřinou a z vrcholového sportovce, z člověka, který byl kapitán národního týmu, z člověka, který tohle, se stal ze dne na den topič v Chirani. Brečeli jsme? Ne, radovali jsme se. Viděli jsme, že to je naše cesta, že to prostě jinak nešlo v té době. Tak jsem tam dělal a mělo to svý klady, byl jsem tam jediný netrestaný. Vy jste měli odsedět třeba 7 let, 14 let a takhle. A oni přišli se nám, říká, za co jsi tady? Co jsi udělal? Říkám, nic, kecej. Jo, a tak pak, když zjistili, jako trochu kdo se, když se něco říkal, tak z toho byli úplně hotoví, ale měl jsem tam dobrou pozici a jsem tam měl vejplaty, který jsem ani na středisku vrcholového sportu neměl tehda. Protože ono to bylo takový, víte, když bylo -5 stupňů, tak už jsme jako topili. Takže já jsem přišel, odpíchnul jsem si, že jsem jako v práci, no tam jsem se prospal a zase jsem šel domů a to nebylo tak špatný, jako jo, že dneska říkají, to nebylo tak, že jako ty topiče někde byly lopatou, jo, ale prostě byl to velký rozdíl pro mě, jo. Místo Adidasu jsem nosil botasky, místo toho, abych prostě snil o tom, že pojedu po 4. do Japonska, tak jsem jezdil na slapy s Jiřinou, ale bylo nám dobře. Haleluja. Protože jsme věděli, že jsme udělali dobře. Protože jsme věděli, že kdybych pokračoval s tamtím, tak se vzdaluju, víš, čemu se vzdaluju? Věčnému životu. Vzdaluju se věčnému životu, vzdaluju se Bohu. A to jsem nechtěl, tak jsem se obrátil, abych se mu přibližoval. A ne, že bych nějak byl sprinter, ne, že by to šlo nějak rychle. Těžce to klopítalo a dodnes to někdy prostě, já bych chtěl, aby to šlo strašně rychle. Já si říkám, Bože, proč, já věřím 40 let, proč určitý věci jsi mi neukázal aspoň před 20 lety, kdy jsem ještě byl daleko silnější. A víš, co Bůh říká? V tvojí slabosti se moje síla oslaví. Fakt. Víš, že nezáleží na tom, kolik ti je? Záleží na tom, aby si jak ty kamna tam hořel jasným plamenem. Hořel jasným plamenem a vždycky budeš mít co říct a vždycky tě Bůh může použít tam, kde on chce. A to je to, proč jsme tady. Takže to je další krok. Další krok je, a to už je ten poslední, Římanům 10:9. Římanům 10 říká, vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše a uvěříš-li ve svém srdci, že ho Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš zachráněn, budeš spasen. Slyšíš? Jestliže vyznáš Ježíše Krista jako svého spasitele, budeš zachráněn. Haleluja. Co říkáte? Stojí to za to udělat tohle vyznání a uvěřit v srdci? Tak pojďme vyznat. Otče, věřím, že Ježíš Kristus přišel na tuto zem, aby sňal moje hříchy. Věřím celým srdcem a vyznávám, že ho budu následovat, že za ním půjdu, že ho budu poslouchat. Amen. Amen. Pokud si tohle udělal, Boží slovo říká, seš spasen. V moment, kdy si to upřímně řekl, seš spasen. Co se od tebe čeká? Už jen maličkost. 1. Petrova 1, 17, 19. Jestliže vzýváte jako otce toho, kdo nestranně soudí každého podle jeho skutků, žijte v bázni celý čas svého přebývání, kde v cizině. Bratře, je úžasný slovo. Úžasný slovo. Já vím, že máte domy, máte byty, máte děti, který milujete. Já taky. Mám vnoučata, za který bych život položil. Mám manželku, kterou miluju 50 let nebo ještě víc. Jo? Je to úžasný, já fakt ten život mám rád. Dychtivě ho mám rád. Ale víš, co říká Bůh? Nezapomeň, že jsi v cizině. Představ si, to, co žijeme, Bůh nazývá cizinou. Haleluja. Protože náš domov je úplně jinde. Ten je tam, kde je on. Ten je tam, kde je Boží sláva. Prosím tě, nemíň to, nemíň cíl. Hřích, jiným slovem, znamená minutí cíle. Minutí cíle. To je Satan chce, aby si minul cíl. Ale my ho nemineme. Protože Duch Svatý, ten průvodce, ten utěšitel, ten rádce je v nás, je s náma. Protože máme sebe navzájem, aby když udělám kravinu, mi někdo řekl, zastav se, takhle nemůžeš dál. A protože máme církev,
kde máme mnoho práce před sebou, protože sláva tohohle domu bude větší než sláva toho prvního. A ty a já se na to máme podílet. A ty a já se na tom podílíme a ty a já se na to budeme podílet do posledního dechu, který půjde z mojich úst i z tvojich, tak řekni amen. Amen. A Bůh to slyší, co si řekl. Nezapomeň na to. Haleluja. Pojďme povstat. Pokud by si